Tak jsem se tady ocit na veletrhu u kamarádů a máme tady Petra, který prostě oživil kovozávod Prostějov a popovídá nám tady o těch modílkách a předávám slovo tady Márovi. No tak, Petra si Pavle představil, výborně. Petře, mám před sebou úplně nové krabičky, i když v retro stylu KP Prostějov firmy modelářské, na který jsme byli zvyklí. Já, když mě bylo nějakých 10 let, tak jsem takovouhle krabičku měl v ruce a dělal jsem na tom svoje první modelářské pokusy. Co to, že se najednou znova objevily tyhle ty úžasné stavebnice? Já ti tady předám mikrofon. Děkuju. Povídej. Děkuju. No, je to přesně ono. Modely zmizely z trhu. A ta firma, řekli jsme si, zaslouží si vrátit zpět na trh, je takový ten trend dnešních, vracit se k těm retro stylům, tak jsme si říkali, že by to byla možnost, nastavená možnost prostě tu firmu znova oživit a mohlo by to nějakým způsobem ty zákazníky oslovit. Učinili jsme pokus v dubnu vlastně letošního roku připravit do výroby model první, který by se po těch 20 letech, protože firma Kovozávody Prostějov přestala vyrábět v roce 1993. Od té doby se to vymizelo, byly potom nějaké nástupnické firmy různý pod jejíma jménama, ale to prostě nemělo ten punc té originality, co na to jsme zvyklí jako malí kluci, v každý třídě jsme vlastně lepilo těch 10 kluků, co nás tam bylo, 15, tak jsme se všichni stavili. Jo? A všichni jsme stavili buď směr nebo Kovozávody Prostějov, ono nic jiného dostupného nebylo. A vyzkoušeli jsme si to připravit, celou tu výrobu. Podařilo se nám díky i bývalému řediteli Kovozávodu Prostějov, panu Slavomíru Goldemundovi, převzít vlastně tu štafetu přímo od firmy. Celý tým, jsme oslovili bývalý tým Kovozávodu Prostějov, který vlastně měli co dočinění s výrobou jako takovou. Že vám do toho skočím, takže vy jste po těch 20 letech oslovili jak pana ředitele, ano, tak lidi, kteří se tenkrát byli strůjci těch stavebnic a vlastně jste to celý oživili. Můžu poprosit o mikrofon, promiň Máro. Chtěl jsem se zeptat, furt je to vyráběný stejnou technologií? Ne. Je to stříkaný do formy nebo lisovaný? Je to stříkaný, samozřejmě jsou to stříkaný modely do formy. Ale není to ta stejná technologie. Původní kovozávody prostě vyrábějí do ocelových frézovaných forem. My jsme malinko laborovali s technologiema díky naší bývalé firmě, nebo mám stále firmu AZ Model, která byla vlastně, dali jsme okolo sebe lidi, kteří mají chuť něco vyvinout a je to, ono to technologie stejně stará, akorát ji použít na daný výrobek bylo od zkoušení a od nějaké laboraci. A ono je to galvanoplasticky vyrobená poniklovaná forma. A ona má vlastně stejnou životnost nebo stejný kvalitativní potom ten vzhled je na těch původní, jako ty původní modely. Jako, co se týče té výroby formy, je to daleko rychlejší, jednodušší, levnější. A proto jsme si říkali, díky té technologii můžeme se vrátit na trh, můžeme to vyzkoušet. Jít do toho s tím, že utratíme několik milionů za to, že vyzkoušíme něco, co nemusí potom mít, zase takový střelci jsme nebyli, ale řekli jsme si, ten tým lidí, jdeme do toho, vyzkoušíme to. Jak říká, odvážným štěstí přeje, vyzkoušelo se to a nástup je poměrně raketový. Já mám ještě jednu otázku. Máro, co si o těch modílkách myslíš? Ty jako lepíš to, tohle, já spíš ty větší na tu vysílačku, tyhle prdítka. No, mně se to právě strašně líbí, no. Já myslím, že to určitě byl krok správným směrem. Že se takhle KPčka jako tyho oživili. A hlavně díky tomu, co jako já sám za sebe za modeláře musím říct, že mě chybělo na trhu modelářským těch plastikových modelů, teďkon myslím, jo. Tyhle ty stroje, ty civilní stroje, sportovní stroje, na kterých vlastně jsme, no, piloti se učili lítat, nám příklad L13 Blaník. Kdo by si nechtěl postavit L13 Blaník, protože tyjo, kdo z nás v něm neseděl a nezařídil si to, že jo? No tak proč si ho nepostavit? To samý tady 220 česká, nebo jak tady už vím od Petra, tak příští rok nás, doufejme, čeká 142, 143 Zlín a Čmelák, jo, to je prostě, ano.
to je přesně ta generace těch lidí, co sem chodí. Přijde každý ke stánku a nenou, ježišmarja, kovozávry se vrátili. Jak je to možný? Co se děje? Je to ono, není to ono, koukají krabičky. Klasický design, žluto-červený, hovoří sám za vše. Ten jsme podrželi, protože pan Velc, který ten design vlastně před lety vymyslel, tak on je nadčasový. Je pravda, že on do dneška nemá chybu. Přitáhne zákazníky. Ano, a veme to za oko, udělat nový design krabice, nový cokoliv udělat, nebylo to takový. Lidi to chápou prostě, že ta přetržená nit před těma x lety prostě nějakým způsobem funguje dál a chápou to jako prostě velkou plusovou to. Tak jo. Slušný model. Jste navázali. Já si myslím, že se to povedlo už díky lidem. Jen poděkovat. Ahoj, díky ať moc. Ať se daří, děkujeme za pozvání a za pokyt. Máro, a děkuju taky. Jo, je to jasný. Nemáš pro RCTV, Pavel Beneš. Pánové, modlili si tady nechte, já jsem akorát tady tenhle sliva štimry. Ježíš, tu fakt můžu, jo. No, můžu. Jo. Jo.